Čau lidi, dneska se tady podíváme na Lamax X5.2 kameru, která by měla být ve 4K, což jsem považoval a chtěl za podstatný, aby s vámi mohla začít super videa v dobré kvalitě, tak jsem si tohle koupil. Myslím si, že by to mohlo vystačit na jako takovou první kameru a jdeme si to rozbalit. Tady už máme rozbalenou vlastně krabičku. Omlouvám se, ale už jsem ji načal tu kameru, protože jsem si potřeboval dát do SD kartu a různý jako nastavení udělat a tak dále a tak dále. Takže, ale furt se nepodlepil nějaký takovýhle ty věci. Máme tady takový hadřík asi na normální vyčištění té kamery, objektivu. No a tady už vlastně takhle jsem to nějak přizpůsobil, jak to vypadalo. No nějak takhle vypadá. Teďko je jakoby v vodooddělení vlastně krytu, který vlastně má jednoduchý ty tlačítka jednoduše. Má ještě na sobě i ty nálepky, což jsem nechal s vámi, že to uděláme. Tady můžeme otevřít, vzít tu samotnou kameru. Vypadá nějak takhle, za mě jako první kamera za pár jako korun, úplně v pohodě. Snad bychom mohli očekávat i dobrou kvalitu vodní. Nechal jsem tady furt na tom objektivu a na displeju jako ty pásky, že bych počkal na vás s tím. Jednou už to mám v nějakém nastavení, takže normálně tady máme tlačítko rekord a tady mám nějaké nastavení. Tak když to podržíme, tak se nám zapne, tady máme nějaké přivítání a počkám si, než se nám to zapne, udělám takový sound efekt. Tak. No a už jak to vidíme, tak už tam máme nějaké ty věci, můžeme to normálně přibližovat, tak dále. Když normálně stiskneme to, tak se nám to začne natáčet. Když podržíme tohleto, nebo stiskneme, máme tam různý nějaký módy, časoběr, fotografie a tak dále. Kdybyste chtěli, můžu natočit na telefonu, ale jako víc by mohly být lepší ty videa na téhle kameře, a to už je vlastně rádoby na vás. Co k tomu vlastně říct? Za mě zítra ráno vyzkoušíme kvalitu vlastně fotoaparátu, takže dneska bude jenom takový vlastně, co všechno to obnáší, a zítra bude zkouška a vylepování vlastně z Fatifying těch obalů na to. Ale dneska se ještě podíváme, co všechno bychom měli o téhle kameře znát. Takže jednoduše zatím máme si son a jednoduše ji vypneme tím, jak jsme ji zapli. Já ji zase zpátky vrátím do tohohle krytu. Takhle dám, svaknu, šup. Jediné, co se mi na tom líbí, je, že tady jsou fakt i ty tlačítka a jsou to jako fajn. No a když tak už mám objevený i stativ přímo na ní. No dále, co tady máme, tak je takováhle krabička, v které jsou různé, jestli to vidíte, jo, různé nástavce na vlastně kameru. Tak, jdeme dovnitř. Máme tady už nějaký manuál, který jsem si nechal založit vlastně na češtině. No a tady už máme různé ty věci, jo. Kdo chcete a uvidíte, tak si to můžete klidně stopnout. Myslím, že možná vám to ještě i přečtu, ale to bude nějakým samostatným, možná i videu. No, máme tady už vlastně obsah, což je obsah obalení, seznámení s kamerou, vládání kamery, tak dále. Tohle všechno by to mělo obnášet ta kamera. A tady už máme vlastně nějaký nástavce se na co používají, což bychom si mohli vyzkoušet a přečíst další videu. No a pak už tady máme další nějaký seznamovací věci, jak všechno se ovládá a tak dále. Můžeme si pak i zkoušet, jsem si stáhl aplikaci nějakou, přes kterou by to mělo být spárovaný. Má vlastně samostatnou Wi-Fi a v který vlastně by se to mělo nějak spárovat společně. Já mám tuto aplikaci a nějak to funguje. Různě tak tady mám nějaký různý ty nástavce, jo, tohle třeba například na řídítka, třeba kola jízdního nebo koloběžky. Můžeme vidět, že prostě je to takový jakoby jednoduchý, jo. Buď tady mám takovýhle kryt a má to do toho takhle nasunu, anebo pak ještě k tomu je tady takovýhle rádoby kryt, vlastně do kterého se dá ta kamera a pak už tady na ty další vlastně i nástavce.
Další tady máme takovýhle nalepovací, což myslím, že je fajn. Já si budu dávat pak na helmu, budou i určitě videa, třeba z kola a to a tak dále. To je nalepovací normální, tohle to samý, jich tam víc teda. No a pak už tam jsou různých, je tam jako hodně a to si když tak v příštím videu ukážeme a budeme vyzkoušet. No a tady máme normální USB-C kabel na nabíjení, vlastně dobíjení této kamery. No, já si myslím, že tohle bude pro tohle video, myslím, že všechno. A já bych byl rád, kdybyste mě podpořili a bylo by to, a doufám, že vás to bavilo a můžete se těšit na příští video a očekáváte další video, kde bude test téhle kamery. Tak jo, děkuju vám moc za sledování, dejte like, odběr a těším se na vás u dalšího videa. Čau.